Maminka bývala slavnou televizní hlasatelkou, tatínek je hercem a jeho to zrovna daleko od této profese neodválo. Kromě herectví se věduje, dál se to tak říct, profesi divadelního principála. Nelitoval někdy toho, že do toho spolu s bratrem šel a čeho by chtěl dosáhnout. I na to se face to face zeptáme mého dnešního hosta, Karla Heřmanka mladšího. Karle, krásný den. Krásný den, já mnohokrát děkuji za pozvání. My jsme rádi, že jste přišel, protože víme, že toho máte Privela, že skloubit poslání, profesi herce a divadelního principála není úplně jednoduchý. Tak jde to. Já na to nejsem sám, to řeknu hned na úvod. Děláme to hlavně se svým bráchou dohromady. Dlouho nám trvalo, než jsme si trošku našli přesně ty pozice. Um, Vy jste víc umělecký, on je víc ten provozní? Je to tak, no, přesně. A do toho je ještě moje manželka Nikol, která velmi je velmi šikovná. Um, to je taková ta duše toho, jako, že ona se tomu oddává a strašně nám pomáhá ve všem. A ženský element je potřeba. No, určitě. <laughs> Nemusí vás roztrhávat vás dva bratry. <laughs> ne, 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 ne. Spíš naopak říká, tak rychle něco dělejte. <laughs> Haste ty problémy dohromady. <laughs> No a když jste teda do toho šli, protože když vám to takhle rodiče jako předali, tatí ty hlavně, tak ne nechtěli jste někde skočit pod pendolíno? <laughs> um, no, tak ne, že bychom nad tím takhle přemýšleli, ale um, bohužel teda, nebo já bych vlastně řekl i možná bohu dík nám to předali vlastně na začátku covidu. Teď to znít jako no, sebemrskačství, ale um, ono možná díky tomu, že jsme si prošli opravdu jako tou těžší, jako hodně, hodně těžší cestou trnitou, tak tím víc jsme se toho jako začali učit poměrně rychle, protože jsme do toho spadli opravdu rovnýma nohama a Teď, když uh, dá se říct vlastně, že COVID hmm. je snad za náma, už pojďme se o tom asi bavit, že COVID už není, <laughs> jasně, jasně. <laughs> um, tak uh, je to vlastně jednodušší, protože uh, jsme si vybudovali nějaký systém a teď, když to divadlo začíná už jet tou cestou, jako na, na které by mělo být, um, tak je to, troufám si říct, jako jednodušší pro nás. Divadlo bez zábradlí je jedno z prvních uh, a nejstarších soukromých divadel u nás, hmm. a hlavně v Praze. A přece jenom, když tam, já nevím, 30 přes 30 let to vede nějaký člověk, který ještě veřejně známý, pan Heřmánek, a teď to předá svým synům, tak i ti lidé, kteří tam působí jako herci, technici a další personál, tak jaký byly ty pohledy na vás? Byla tam nějaká nedůvěra nebo naopak drželi všichni palce? Uh, ne. Um, jako Takhle nebyla důvěra, samozřejmě, byla, byla velká důvěra. <laughs> My jsme v tom divadle de facto vyrostli s Bráchou. Pro Takže nás to vlastně to prošlo různy, různýma fázema uh, takového vývoje, jako co to pro nás znamenalo úplně ze začátku to divadlo, uh, teď se bavíme o divadle v paláci Adria. Um, tak to bylo takové jedno velké hřiště, když jsme byli malinký. To myslím. No, takže my jsme tam řádili s kámošem a jsme tam měli různé oslavy a vlastně naši si myslím, že byli rádi, že jsme se tak jako ztratili v útrobách a po třech hodinách jsme se zase někde objevili, pokud možno nezraněný. A opravdu to sloužilo jako jedno velké hřiště, hráli jsme se tam s různýma Uh, rekvizitama, uh, pamatuju si, že tam bylo kolečkový křeslo, se kterým jsme furt byli až jako nebezpečně, Aha. Uh, tak to byla taková první fáze pak ta druhá fáze, když už jsme byli jako na střední škole, tak jsme si tam vždycky vraceli, že to byl takový takový základní bod, protože my jsme bydleli už za Prahou, mm -hmm. takže když, jsme, když táta hrál, tak jsme už začali nasávat trošku jako ten proces toho divadla jako v zákulisí, ale chodili jsme do kina a vždycky jsme si tam jako takový meeting point to byl prostě. No a já jsem se pak začal věnovat divadlu, že jsem šel na Damu, mm -hmm. a začal jsem se věnovat herectví brácha, ten si začal věnovat režii, na Filmové akademii Miroslava Ondříčka v Písku, a takže už jsme začali zase to divadlo vnímat jinak a já jsem tam vlastně pak začal hrát jako svý první role de facto. Takže jestli by se to dalo rozdělit na takové tři fáze, je to možné. A vlastně veškerý to zázemí, včetně těch lidí od techniky přes prochopitelně herce kteří prošli takovým tím vývojem, že pro nás byly takový strajdové atety. No jasně, za ty roky. No, jasně. <laughs> za ty roky. Tak teď jsme se dostali na té pozice, že musíme něco říkat a máme jako za ně zodpovědnost. Tak to bylo samozřejmě pro nás jako takový Těžký jako ten přerod v tom, že um, najednou, když vyvstávají různí provo provozní problémy a dělají se nějaký zásadní rozhodnutí, tak uh, pak si to musíme nějak neobhajovat, ale uh, spíš to musíme nějak komunikovat. A um, je fakt, že ještě jak jsme vlastně mladí v tom, nebo noví, teď to je vlastně druhý rok, tak ještě jako děláme nějaké chyby a já si myslím, že nebo doufám, že i vzhledem k tomu, že máme vlastně takovýhle dlouhodobý vztahy, takže že, že na nás nejsou jako tak moc naštvaný, když už se nějaká chyba stane. No a Karle, přece jenom, když se z těch puberťáků najednou stanou ti živitelé, Těch herců, no. <laughs> tak to není úplně jednoduchý. Měli jste třeba strach, že to nezvládnete, že přijde nějaký opravdu krizový moment, kdy budete potřebovat radu toho táty, toho zkušeného principála, který přece jenom prošel všema těma fázema? Um, my se s našimi radíme doteď o hmm. nějakých jako zásadních věcech. Um, oni ještě úplně jako totálně jako nezmizeli z toho divadla. Um, vlastně jsme tam jednatelé čtyři vlastně v té společnosti a takže to řešíme nějaký zásadní jako věci dohromady Um, ale ten provoz je de facto na nás a um, myslím si, že pro naše bylo ze začátku asi těžký se na to koukat, že to jejich děťátko, který si vypiplali vlastně za těch 30 let. Najednou to dali prostě do, do rukou <laughs> dvěma dělej, mladým jako <laughs> klukům, který jako ještě s tím vlastně tolik zkušeností neměli. <laughs> a, uh, tak i si myslím, že, si nás, že nás nechali, abychom si v tom trošičku jako ten čumák trošičku jakoby máchali. A, mm. ale říkám, vlastně vidět, jak naši jsou úplně ohromně trpěliví a myslím si, že teď už je to jako na nějaký jako asi lepší cestě. Z toho covidu jsme se dostali vlastně hlavně, hlavně díky jako bráchovi, který si vlastně na sebe vzal tu agendu té firmy a tam se dělali zásadní rozhodnutí. Je fakt právě, že třeba těžký období bylo loni, hmm. kdy vlastně jako jediný divadlo v Praze jsme se rozhodli sami sebe zavřít. Mnozí vás kritizovali, že proč a tak dále. Že jo, ne? je to tak. No, vlastně od 24. ledna do 31. března. A pak se spíš ukázalo, že třeba už vlastně začátkem toho března nebo respektive koncem února už ta situace byla utěšenější v tom hmm. covidu, hmm. ale... Mm, pro nás to bylo nesmírně důležité, protože jsme se museli nějak jako nadechnout a tam jsme se dostali do šílených patálí. Prostě byl to takový nekonečný kolotoč toho, kdy se rušili představení, aby jsme museli překládat ty představení a to byla komunikace jak s divákama, tak s těma hercema. Um, tak tam to byl to, to bylo takový jako nejtěžší asi bod, byl jako loni. Přece jenom, když to divadlo je nějak nasměrováno, vy jste primárně komediální divadlo, tak měli jste třeba potřebu tam něco zásadně měnit i v repertoáru, nebo takzvaně jít jiným směrem, nová vlna, nebo jste si říkali, co funguje, necháme? Uh, my si to snažíme dělat nějak tak dohromady, protože je fakt, ale to už bylo vlastně. Um, ještě když tam byli naši, tak táta mi dal prostor jako k realizaci nějakých projektů, který já už jsem dělal někde jinde, teď se bavím vloženě o představení po konci světa, mm -hmm. což je vlastně cool dramatika, a která jako se u nás v divadle jako nikdy nedělala. Um, ať je to třeba zábavné představení, tak to, to, u nás to pak realizoval Tomáš Mašín a um, to bylo de facto taková takový ústupek trošičku z té dramaturgie, té tradiční, respektive komediální. Ale není to pravda, že by se jako u nás dělali jenom komedie. Hmm. Byly tam představení um, Cesta dlouhým dnem do noci um, a mnoho dalších jiných. Um, muzikále se tam dělali, že u našich, vlastně někdy, doteď se to dělá, jsou stále na tom repertuáru. Uh, ale vlastně z jsme si to definovali, že chceme dělat divadlo, Který je především o zážitku. A ten zážitek se dá prožít různě. Buď to je to pobavení skrz vlastně nějaký ten humor, komedie, ale třeba to představení po konci světa je vlastně thriller, a ten kdo má dát jako nějaké napětí a je to až. Vlastně takový filmový zážitek. Tak Chodí je, se k vám bát, jo. <laughs> no, vlastně neřekl bych bát, ale troufám si tvrdit, nebo já doufám, že a dle ohlasu to tak je, tak zrovna třeba představení, že pak v lidech rezonuje třeba ještě další tři, čtyři dny týden, že člověk jako nad tím přemýšlí. A to je vlastně to, co je nám blízký. A takhle to chceme jako dál nějak nastavovat a ať to bude komedie nebo, ne, ne, nebo drama nebo thriller, tak uh, uh, doufám, že diváci si odnesou nějaký hlavně zážitek. Jak jste to vnímal jako malý kluk, protože maminka byla téměř denně vidět na obrazovce, tatínek vlastně taky, do toho hrál divadlo. Uh, pro vás to asi nebylo nic výjimečného, Pro vaše spolužáky možná malinko ano? Ano. <laughs> no ne, tak já, my jsme vyrostli z bráchů na pohádkách, Čertyn, z Čertiny jsou ty. Uh, myslím si, že to bylo, my jsme to měli na VHS-kách <laughs> jo, Jasně. takže nejdřív bylo, běželo sedm statečných a hned na to navazovalo Sčety <laughs> nejsou <nevzalžený>. <laughs> Myslím si, že takhle to bylo. No a pak samozřejmě spousta jiných pohádek, ale z nejsou žerty byly pro nás jako zásadní, stejně tak a jako... Jsou to dnes? Určitě, Já. jo, jo, tak to je um, kultovní, jako film, kultovní pohádka a... Um, pro nás to bylo přirozený, no, že táta chodil do práce, do divadla, že se objevoval na obrazovkách a um, pak spíš nám přišlo vlastně divný, že se jako nás ptali jako děti, že, nebo že ho poznávali a vlastně tak jsme to asi nechápali. No. A naši nás vlastně drželi od nějakého vlastně mm, toho světa divadla nějak, jako že bychom chodili do nějakých dramaťáků. A uh -huh. um, vlastně jsme měli nádherní dětství. Čas jsme trávili dohromady na chalupě v Sedmihorkách v Českém ráji. A uh, i nejen tam, ale tam to bylo opravdu jako v nádherný období, když jsme byli malí. Takže... Mm, tak. <laughs> mě je zajímá ta výchova, jo? Těch kluků, protože tři kluci. Ano. A vlastně tatínek má ještě dvě dcery, že Z předchozího vztahu. Ano, ano, ano. Takže pět dětí, ale přece vychovat pět dětí nějakým solidním způsobem není asi jednoduchý. Jaký byl táta jako táta? No, vlastně teď jsem na to narazil. Naši byli úplně neuvěřitelní, jako jakým způsobem se nám dovedli věnovat. Oni mm -hmm. si prostě ten čas dokázali rozdělit. Mm -hmm. A když prostě víkendy se drželi, když táta nehrál, mm -hmm. tak se prostě jezdilo na chalupu a tam jsme byli spolu veškeré Vánoce, v létě a do toho, jako do zahraničí. Takže my opravdu. Jsme měli úplně nádherné dětství jako s našima a uh, hrávali jsme fotbal, tenis. Um, tak na to strašně rád vzpomínám. Což ne každé dítě slavného rodiče může říct, protože často říkají, my jsme rodiče ani neviděli, nebo tatínka maminku, že, kteří furt hráli, byli někde v loftu. Je fakt, že maminka, když tátu chodila třeba vyzvednout v divadle, tak nás jako dala spát a pak řekla, teď já na chvilku odejdu a šla ještě za táto a táta se pak vrátila, ale myslím si, že táta to dokázal opravdu strašně dobře kompenzovat právě třeba na té chalupě a jako, že tam jsme prostě byli dohromady. Maminka bývala hlasatelka, mimochodem jedna z nejkrásnějších, a vlastně usínali od těch průvodních slov, o těch pohádek, které vlastně pak běžely miliony dětí. Nemrzelo vás, když ty hlasatelky končily, když vlastně odešly, že to nepokračuje? No určitě. Já si ja, myslím, ja. že to je škoda doteď, protože. Uh, to byl takový jako daleko osobnější kontakt s tou televizí mm. a uh, bylo hrozně hezký si vyslechnout třeba o něco o těch filmech, které se pouštěly. protože vždycky bylo takový úvodní slovo, uh, co já si pamatuju, že jo, byl samozřejmě veči, ve, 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 večerníčky a, um, a, a samozřejmě ještě i, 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 jiná, jiný ten program, jako v průběhu dne, ale um, tohle je pryč a... Tak jo, tak myslím si, že to je škoda, že už to na, na, na televizi není. No a vlastně, co dělají teda dnes vaši? Protože Zatinek pořád hraje, teď co jim točí? Ano. A maminka, která se nám trochu ztratila z té obrazovky a z toho dohledu? Maminka je neskutečná a studuje teď magistra politologii a. Hrozně jí to jde a strašně to naplňuje a my jsme z toho úplně unešený. Jako, um, Cože jí to chytlo takhle? No, um, je to asi i tím, jak jsme byli malí a maminka vlastně hrozně rychle skočila do toho provozu na televizi mm -hmm. a najednou pak jsem se narodil já a um, už vlastně um, toho času tolik neměla, tak ještě v té době studovala a tak se prostě musela rozhodnout a... Um, Uh, hold. nemohla prostě pokračovat dál v tom studiu. No. Takže teď si řekla vlastně, že na to má čas mm. a baví to a hrozně se v tom našla a je strašně šikovná. Když si vezmu... Takovýhle dva velmi známí rodiče, tak byl jste někdy ten nebo bráchové, který jako říkali, heč, to jsou moji rodiče, to je moje máma, můj táta, takový jako na to pišný až moc? Já jsem velice pišný a až <laughs> moc. I <laughs> ve škole, že? <laughs> no, jsem hrozně pišný na naše, um, tak protože to, co jsem v životě podařilo jako vybudovat, hmm. je neuvěřitelný a taky je neuvěřitelný, že... Um, já mám to štěstí, že nejsem prostě z jako rodiny. Naši jsou stále dohromady. Přesně. Letos měli výročí, já vám neřeknu, jaký, jestli to je 37 let, jako třeba, co jsou spolu, asi tak. A tak to je ohromný štěstí. Hmm. Uh, vy jste loni oslavil 33. Kristovi léta. Teď se to blíží 34 za chvilku. Za no, no? <laughs> toho jste se už před pár lety sněhl o se svou krásnou Nikol, která pracuje v divadle. Zeptám se, co rodina, protože v tom, mm. v tom zapřažení který teď máte, tak přece jenom najít si ten čas, aby to fungovalo, aby vy jste mohli těm, a vaše žena dát těm dětem to, co vlastně vám vaši dali. Hmm. Není úplně v dnešní době takové to rychlé, jednoduché, tak plánujete to, že jako se konečně usadíte, pozvolníte? Já si myslím, a teď jako si budu protiřečit, že nejlepší je být jako mladý rodič. A my jsme prostě, nás to ten život jako vzal trošku jako jiným směrem, my jsme nějaký čas strávili i jako mimo Českou republiku, mm -hmm. byli jsme v New Yorku dva mm -hmm. roky a nějak prostě se to zatím nestalo, ale to neznamená, že to neplánujeme, máme teď konc naší Aminku, což je australský ovčák jsou jí um, čtyři a půl a no, tak to je taková naše holčička princezna. To vydá možná za dvě děti, co? Je, jo, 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 určitě. Jste zmiňoval ten New York, e, vy jste tam studoval, ale zároveň ano. mě zarazilo, že jste se tam i živil tím, že jste rozvážel jídlo nebo pracoval z fast foodu. Jo. Protože nebyl to fast food, e, New York je místo, kde prostě člověk nemůže jen tak sedět a jako nic nedělat, protože ho to doběhne. E, tam je to místo, které je strašlivě jako finančně náročné hmm. na ten život. Ty nájmy jsou. Hlavně ono je hrozně těžké srovnávat jako na, na, na Čechy, jo, protože to je prostě úplně jiný svět a um, srovnávat se to nedá. Ale i na tu, jako vůbec na Ameriku, tak je to taková bublina a ty nájmy jsou drahé. Ale pak, když tam člověk je, tak jako si i, je schopný na to vydělat. Ale když z toho najednou vystoupí, z toho procesu, z té práce, tak um, to najednou začne jako ho to dohánět, takže se tam tak jako hrozně zaciklí. A díky k tomu tam strašně rychle běží i čas. A my jsme prostě dostali úplně neuvěřitelnou možnost tam jet a vyzkoušet si prostě život, jako mimo Čechy. Takže jsme, si to, takže jsme to vzali za pačesy a odjeli jsme. A nikoho jsme tam neznali, takže jsme si prostě museli začít nějak vydělávat. A tehdy to našla Nikol. Byla to firma, která. Vlastně měla pouze kuchyň a měla klienty různé jako velké firmy, Uber, Giphy um, a mnoho dalších jako jiných jako klientů, kteří měli kanceláře po Manhattanu mm -hmm. a vlastně si objednávali jídlo a někdy to byly i snídaně a my jsme jim to tam vždycky přinesli do té kanceláře, připravili, dohlídli jsme na to, že to je všechno v pořádku a zase jsme odjeli a... Um, takže jsme byli takový jako servis, vlastně, jako taková vlastně cateringová společnost, ale dělali jsme i catering, k, j, jiný cateringový um, um, vlastně eventy. Jako, jo. Teď už se tomu tak říká, že mm -hmm. um, člověk nastoupil a to byly 12-hodinové směny a to jako je dřina docela. Muslo náročný, to Muselo být náročné, To bylo náročné. No a do toho jsme se pokoušeli dělat různé konkurzy, castingy. A tak, no, tak um, to byl takový chasing v... American dream vlastně. A nemrzelo vás, že třeba se neodevřeli dveře a neřekli, Karle, pojď, my tě čekáme. <laughs> uh, já bych neřekl... Ten Hollywood nebo někdo uh, takový. Neřekli, jakože bych se neotevřeli, ono to je jako hrozně... Uh, já jsem pak dostal prostě nějakou nabídku tady v Čechách hmm. a řekl jsem si, OK, tak teď po dvou letech to je zajímavý a chtěl jsem to vyzkoušet, tak jsme se sem vrátili a uh, pak to třeba nakonec úplně jako nedopadlo, nebo na, hmm. respektive nějakou dobu jsem to dělal a pak táta mi hodil lano zpátky k nám do divadla a od té doby vlastně jsme tam a pak přišel covid teda na to mm, a teď ta zodpovědnost, že naši vlastně s tím chtěli jako uh, seknout a předat nám to no. A, mm, ty dveře tam furt jako nějak otevřený jsou i furt jako slyším nějaký takový vzdálený volání jako Vrať <laughs> Come back. <laughs> a um, tak člověk musí, teď si jako, je to tak na vahách, co dělat, hmm. ale um, myslím si, že je zdravý uh, nějak tak uvažovat, že dělat to, co člověka zrovna v tu chvíli naplňuje hmm. a neřešit tak do budoucna. A vlastně to je trošku to, asi co jsem se naučil v té Americe, protože ty uh, Američani to fakt neřeší, Ty um, řeší to, co je teď. Tady schrábnou prostě za týden jako výplatu a ví, že příští týden by měla dojít znova a když tak se na to vykašlou a zase jdou jinam. Jako. Takže ty na rozdíl od nás žijou spíš tím, co je teď a tady, než mm -hmm. nějakým daleko nějakým dalekosáhlým prostě plánováním a to, kdy se má založit rodina a kdy se má člověk dostat na určitou pozici jako kariérní, um, tak to mi asi blízký. No. Tak ono to může přijít vždycky, že jo? To, ten, to volání a ten ta nabídka, protože řada uh, velmi slavných herců se slavnými stala třeba po 50 letech svého věku. Jo, tak to mám ještě čas, to no, <laughs> <teda. spousta> <laughs> Ale když se vrátím k vašemu herectví, vy jste teda odmala tím, že jste vyrůstal v rodině, v které jste vyrůstal, měl jasno, chci být hercem, nebo byly tam nějaké nějaký zvažování, že jako tohle nikdy hrdě tak pokodně? od malinka jsem si prošel celou řadou různých jako povolání, co jsem mohl nebo nemohl dělat. Od, tradičně za nás to byl popelář, jo, protože to se popelář, pak, no. pak jsem chtěl být, být závodník na bobech, protože to bylo akční, a pak jsem chtěl být kosmonaut. Mm -hmm. A vlastně nejblíž, co jsem si k tomu dostal, tak je, že jsem si začal dělat licenci na, na, na pilota. Jako kurz pilota PPL. A kvůli covidu se to celý zarazilo. A pak se na nás přišla ta ohromná zodpovědnost s tím divadlem. Mm -hmm. A strašně si k tomu chci vrátit. A teď doteď prostě na to nebyl čas. No. Jako uletět. Uletět, no. Takže já jsem si ulítával tady. Uh, nad středníma Čechama. A to bylo krásný, opravdu je to ten nádherný zážitek. Když jsem mluvil s pár uh, kolegy, vašimi a našimi společnými přáteli, ať už u vás v divadle jsou nebo jsou jinde, tak mě když vždycky upozorňovali na to, že Karel Heřemánek mladší je úžasný v tom, že je velmi pokorný jako herec, že je šikovný, nadaný, talentovaný. to teda prezentuju ty slova, které my v řadě jo, Takže jsme se je vycepovali, no, já j j j říkali. Ne, ale jak vy to máte, když, ať už jste samozřejmě ve svém souboru, ale když jste třeba točil v seriálu a tak dále a měl jste vedle sebe ty zkušenější, slavnější, známější kolegy, uh, že jste se učil od těch lidí, jako vnímáte to takovou tu potřebu, že pochytává to, co je kolem. Určitě je to... Uh, já myslím si, že člověk se učí stále a že vždycky, kor, jakoby, když je na divadle a u filmu, tak se dostane do situací, do kterých se předtím nikdy hmm. nedostal. A ani je nemůže předvídat a tím si něco jako nabírá, jako... Uh, na, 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 ještě když jsme byli na Damu, tak říkali, ať si v sobě vždycky neseme takovou pokladnici a do té si furt jako dáváme vlastně nové zážitky, a z toho ať si pak jako člověk jako bere. A... Takže jo, myslím si, že člověk se má učit a hlavně inspirovat jako uh, dál. Přece jenom uh, nebojíte se malinko škatulek, protože vy jste hrál v několika v seriálech a filmech a ve směs jste hrál nějaký psychicky hnutý, trochu psychopaty, trochu šílence. Já jsem a, si to nikdy nepřipouštěl. Bylo to tak uvěřitelné. Je to fakt, no, že nějak mě to potkalo, vlastně už když jsem byl na škole, tak měl jsem vlastně jednu z absolventských rolí, byl takový vlastně v mém podání takový jako narušený trochu kluk, který ho jako šikanujou. A od té doby nějak Jsou jsem si tam váma. našel prostě <laughs> nějaký vztah k tomu a asi nějak vím jako jak na to a uh, ty, co mě do toho o, obsazují do těch, těch rolí, tak to asi jako ve, mě mně taky, ale mm, uh, No ne, ale tak já jsem, uh, myslím si, že dělat jako takovýhle role je uh, uh, vlastně někdy za odměnu, protože hmm. v tom se fakt dá jako hrát a že to není jako taková... A vyřádit jako, se na to. No, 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 že to není tak jako jenom placatý, jo. Hmm vlastně tak to je takový to, co se říká všeobecně, že hrát záporáky a nějaký, je, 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 daleko vděčnější než, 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 takový ty dobrý, jako ne, než ty kladěse. Ale tak třeba doufám, že i se ke mně dostanou časem třeba i nějaký jiný role, abych, abych pak nebyl opravdu jenom zaškatulkovaný vlastně v těch šílencích. <laughs> nějakých. No. <laughs> váš bratr měl to obrovské štěstí, že se v jeho velké slavné éře dělaly ještě televizní pohádky, které už se teď vlastně skoro nedělají. Dneska no. vlastně se dělají hlavně filmový. No, ty televizní insenace úplně jako hmm. zmizely. No. Hmm. To je ale pavda. že vy byste třeba si střihl nějaký pohádky, lákalo by vás to? Lákalo. Jo. Já měl teda velký štěstí, ale že to teda to nebylo bohužel teda na, na, na filmovém plátně, ale zahrál jsem si prince ve třech oříšcích pro popelku kdy se to hrálo v kongresovém ten muzikál, centru, který pak zkrachoval, vytunelovali ho. Bohužel, je to tak, no, to je taková hodně černá kapitola hmm. tohohle z toho projektu, ale Ale to bylo krásně. Bylo to, Lidi to milovali, no. A bylo neuvěřitelné, že to na to bylo vyprodáno uh -huh. a to se uh -huh. hrálo pro 2000 no, tisíce prostě no. lidí v tom kongresovém centru. Měli jsme tam zvířátka prostě od koní až um, po ty holubky. jako jo a um, fakt to bylo nádherný, takže Prince jsem si jednou střihnul tak, takhle a já doufám, že ještě třeba něco přijde. Hm. Já bych se chtěl ještě zeptat na jednoho člověka z vašeho blízkého okolí. Mm -hmm. A to je vaše teta, paní Dana Vávrová. Jasně. Protože Leontinka z mm. Žíruchové je nepřekonatelná a vlastně odešla velmi předčasně. Mm. Že Bohužel, jo? No. maminky, sestra. Jak vy si na ní vzpomínáte, jak ji vnímáte? Mm. No, když to řeknu s láskou. Mm. Uh, Um, Daná byla teta, prostě naše. Uh, my jsme trávili, když měla čas, potkávali jsme se tak v létě prázdniny. Hlavně ještě s jejíma třema dcerama, vlastně s našima sestřenicemi se kterými jsme doteď v kontaktu. Uh -huh. A um, uh, To vlastně nebyl český raj, to byla zase chalupa na Šumavě, kam se doteď vracíme a ještě i tam se výdáme, když je příležitost tak uh, bylo, s Danou bylo vždycky hrozně jako, byla, byla velká sranda. Samozřejmě tak do, do, do se slýchají, nebo je, se ke mně dostávají historky, jak Dana byla jako i divoká, taková ta herečka prostě, uh, co měla spoustu kamarádů a ona byla opravdu hrozně živá, uh -huh. jako měla ráda život a, měla ráda oslavy a to, že hmm. prostě byla v partě lidí a do toho ještě byla šíleně nadaná, protože jí se prostě podařilo uh, něco neuvěřitelného a vlastně ještě tehdy prostě za, za komunismu um, se dostala ven a jako malinká vlastně měla ohromně našlápnou mezinárodní kariéru. Hmm. A um, pak teda se vlastně usadila v nichově a uh, takže i tam jsme jezdili a um, vím, že no, tak je, je, to jedno, je, to taková velká jako bolest prostě v naší rodině, protože ho um, hol prostě odešla strašně brzo. A... Byl jsi se 41 let, že? No, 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 2009. Tak nějak ne, Vzpomenete to bylo... si velmi jako krajově... Já si dokonce pamatuju, teda, mm. pardon, že to bylo, když jsem se dostal do třetího kola na damu. <laughs> Takže my jsme měli maturitní ples, ta hra maminka byla na něm a vím, že přišla zpráva, že Dana odešla. Mm. Tak to bylo takový smutný. Pamatujete to si na tu chvíli, kdy teda, jste vy nebo jste věděli? Vím že ten den, jako, to vím přesně, no. tak e, říkám, to byl před tím třetím kolem, a ještě maminka byla jako u nás, že to bylo hořko sladký, že my jsme vlastně končili střední školu, a tak to jsme slavili na tu maturáku. A já jsem, maturitní ples, a já jsem byl hrozně tak jako vynervovaný z toho, že druhý den musím na třetí kolo do, do Prahy na, na ty talentovky. E, tak. E, prostě tak takové životno, ale s holkama jsme stále v kontaktu teď uh, už tam jsou i nějaký další jako děti, co mají holky. A někdo najde věc, věc lepší, by šel v té umělecké dráze z těch dcer uh, jo Janinka vlastně se pohybuje jako ve filmové produkci, mm -hmm, tak to je tak mm -hmm. jako nejblíž. Um, nejstarší Pepink, teda nejmladší Pepinka, tak ta chvilku měla i tak jako našlá tím směrem, ale nakonec se od toho vzdálela. A Tereska, ta je teď doktorka, velice úspěšná v Měchově. Hmm. Jste hezky řekl, že byla taková divoká, respektive, že měla ráda život. jako by tušila, že ho nebude mít tak dlouhý, že jí nezbývá moc času. Je to možný, no. Nicméně, když se odprostíte od divadla, od filmu, od různých věcí, tak jak vy si užíváte život? Co vy nejraději? <laughs> Já... Ne... No, Nějaký relax, který vás stoprocentně nabije a odpočínáte si. Já nejraději cestuju. Mm -hmm. Zvednout se prostě a na měsíc někam jako vypadnout, tak to je prostě to nejlepší. S Nikolou jsme takhle procestovali v různý části světa. Samozřejmě pro nás je blízká i ta Amerika, ale byli jsme i ve Větnamu, hmm. Island jsme si projeli, Teď ty ty severské země, i v Norsku jsme byli vlastně na, to byly dva týdny, ale to byla krásná cesta. Tak to je takový to, co máme nejradši, v zimě i sportování, jako ležování. No a tak od malinká je to fakt, prostě čas od času sednou počítači a zahraju si nějakou, nějakou hru, jako že to je takový, že člověk upustí páru. Vypne. Jo, je to, je to fakt. No. A, a, trošku mi chybí, že jsem, když jsem byl malý, tak jsem dost sportoval, dělal jsem tenis volejbal, tak k tomu teď už se moc jako nedostanu. No. Takže, když vás budeme chtít vidět, tak u vás u divadla, v divadle. Ano. Uh, I vaše další kolegy, samozřejmě, nejenom vás. Jasně. Já, co jsme vlastně realizovali naposled, na co bych pozval, tak je jednak představení okupace, což je vlastně dramatizace stejnomeného filmu. Udělali jsme muzikál Kabaret, což byla pro mě obrovská výzva, protože. Já jsem se vždycky prostě muzikálu strašně vyhýbal, protože jsem si nevěřil mm -hmm. ve zpěvu a vůbec vlastně v tomhle tom žánru. A musím říct, že mě to strašně baví a hrozně mě to naplňuje, takže kabaret, to je opravdu moje teď jako velká srdcovka. A dál, to jsem, vždycky jsem si to chtěl zkusit, tak jsem měl možnost si to splnit, udělat monodrama. A to se jmenuje Iliada. Tak, mm -hmm. Iliadu, to je taky taková opravdu zážitková věc a mm, tak to mám strašně rád, tohle představení. Tak, takže na to určitě zvou se přijďte podívat. No a na všechny další ty komedie slavné, které u vás jsou léta a na všechny další. Cíl, velmi úspěšné. Přijďte do divadla bez zábradlí, je to tak. Karle, já jsem rád, že jste přišel, že jste se na nás udělal čas. Přejeme hlavně pevný nervy, hlavně <laughs> ano. zdraví, štěstí a psychický zdraví. Jo, jo, jo. Ať se všechno daří a všechno funguje, jak má? Jo, já, divadlo hlavně má být jako radost, tak je fakt, že je to nahoru a dolů, ale zatím nás to jako naplňuje a když um, tam přijdou lidi a chodí nám i zprávy, že si jim líbily ty představení, tak je to to zadosti učinění a to je to, proč to děláme. Takže jste zvaní. Moc rádi pozdravujte eh, rodiče, Děkuju. Eh, tatínka i maminku, studentku. <laughs> <A> no. <laughs> budeme rádi, když je tady budeme třeba moc přivítat. Skvěle, tak jo, mnohokrát vám děkuji za pozvání. Krásný den. No tak to byl náš dnešní host, Karel Heřmánek mladší. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.